Inženýrku Helenu Řežábovou.
nás tady dopoledne i vám a samozřejmě tady musí chybět ještě, teda nesmí chybět ještě jeden boss a to je prezident klubu Alfa Romeo, inženýr Jaroslav Jan. Tak, kde se v téhle sestavečce komplet, já bych můžu většinou pan David Procházka tady řídí ten systém toho, kdo bude mluvit, mluvit zvážený host, takže kdo bude, Davide? Tak já si myslím, že předpovička nás učili, že to je dneska, že jako... Společné akce rádi, že bychom mohli přispět na ten sraz, tak jsme samozřejmě ho poslechli, přispěli jsme tady na Alfa. My jsme dali nějaký drobný a můžeme tady teď se všichni sejít a podívat se, jaká krásná auta vypadají. Takže ještě jednou zdravím všechny, užijte si dnešní den, užijte si jízdu. Ne, ne, ale já vás ještě nepustím, vám tohle nesvačím. Chci vědět, kdo vás tak jde Alfa Romeo. Budete mít? Ne. Ale určitě jo. Ne, Alfa Romeo pravděpodobně ne, ale moc extrémně. Moc je to pro mě takový symbol, takový způsob, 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 skvělý, skvělý. Děkujeme inženýrka Helena Řežábová, díky moc. Teď teda David Procházka. Tak já bych uvedl opravdu míru, jestli jsem vám nedal, jestli jsem vám učil, protože já mám taky rád auta, taky rád veterány, takže bych chtěl, aby byly i jiný motoristický akce, kdybych vám ho dal, tak už by to třeba jiný auta než Alfy nebyly, protože jste srdcaři, který mají rádi jenom ty Alfy. Já jsem sem přichvátal z Železné Rudy, jsem za váma přijel a musím říct, že mám pro vás takový malý překvapení, protože mám kamaráda, který má penzion Alfa. A když se mi ptal, proč teda musím odjíždět, jsem říkal, kam jedu. A on říkal, no tak od Alfy pro Alfu. A dal mi tedy pozvánku vlastně na víkendový pobyt se snídaní pro dvě osoby, který je tedy platný celý rok a já ho předám teda pořadatelům a vy vyberte, komu ho dáte. Vždycky děkujeme, zatleskejte. Za krásný gesto, my to potom nějak vymyslíme ještě, jak bychom to udělali. Asi v průběhu odpoledne to si řekneme s organizátory. David, ještě abych vám nevzal slovo, chcete ještě něco teď? Tak já jsem Alfu měl teda, když ten dotaz nepadl. No, vy jste tak ukecené, já jsem čekal, že to řeknete sám. Dobře, měl jste Alfu a už nemáte? A už nemám, já jsem přešel, já jak jsem říkal, mám rád ty veterány, tak jsem přešel na jiný druh veteránů, ale měl jsem jednoho z prvních Spiderů, Alfu Spider Junior, tuším, že to mělo 1300 obsah. Viděl jsem tu podobný auto, takže se na něj určitě půjdu podívat a byla to nádhera, akorát byla to Alfa. Velká odvaha, musím říct. Každopádně, pojďme se podívat do budoucna. Určitě v budoucnu třeba někdy Alfa Romeo zase, co? Byla by? Bude? Tak nevím, jestli bude, ale když tady na ty krásné auta koukám, tak věřím tomu, že by mohla být. A jak je to teďka módní říkat, ich bin Berliner, Taiwaner nebo Taiwan Man, tak my bychom mohli říkat, že jsme Alfa Romeo Man a Alfa Romeo Woman. Hezky, děkujeme moc. David Procházka, starosta městského obvodu Plzeň 3. No a teď ještě teda mikrofon budeme směřovat také k našemu hlavnímu organizátorovi, prezidentu klubu Alfa Romeo, Jaroslav Jan. Dobrý den, já vás tady všechny také za náš Alfa Romeo klub vítám, jsem hrozně rád, že jste se dostavili v takto hojném počtu. Počasí nám přeje, všechno by mělo být připravený. Rádi bychom všem poděkovali, kteří přijeli, všem, kteří se na této akci podíleli, hlavně teda městskému obvodu Plzeň 3, městskému obvodu Plzeň 1, potom dalším organizátorům stánků a podobně, kteří nám poskytli věcné dárky pro účastníky, který jste jistě všichni našli ve svých dárkových taškách při příjezdu. Dnešní den je významný tím, že slavíme tento rok 110. výročí značky Alfa Romeo, proto tento ročník již druhý tady na Plzeňském náměstí můžeme věnovat jakési poctě tady toho výročí.
Jak jsem říkal, Alfa Romeo klub Plzeň na české scéně působí od roku 2014 a za tu dobu spousta nadšenců věnovalo píly a úsilí tomu, aby jsme tady se mohli jak před 5 lety, tak letos sejít v takto hojném počtu. Za což všem členům i nečlenům musím vřele poděkovat. Doufám, že dnešek si všichni užijete, všechno dopadne podle našich představ a budete si odnášet z tohoto místa hezký vzpomínky a třeba, kdo ví, při 115. výročí za 5 let tady na Plzeňském náměstí opět naviděnou. Jaro, děkuji. Výborně, děkujeme, ale ještě neutíkat, možná teda blbá otázka na vás v tomhle případě, ale stejně se zeptám, máte Alfu Romeo? Já mám od roku 2011 pořád stejný model. Já jsem se zamiloval do Alfy Romeo na dovolený v Itálii, kde jsem poprvé viděl GTčko v Blackline verzi, který stojí dále u toho nafukovacího oblouku. A vydržel jsem s ním celou dobu, takže trošku musím popřít veškerý zprávy typu Alfa Romeo je rozbitný auto a nefunguje. Mně slouží od roku 2011, troufnu si říct, že je to hodně o píli a péči o to auto jako takový. Je to teda vaše, jo, tamhleto? Ano, ano. Jo, aby jsme se mohli taky třeba zblízka podívat opatrně, než já samozřejmě, tak jako u dalších modelů. Děkujeme moc. Já bych chtěl poděkovat všem, abyste jim zatleskali, starosta městského obvodu Plzeň 3, magistr David Procházka, starostka městského obvodu Plzeň 1, inženýrka Helena Řežábová a prezident klubu Alfa Romeo, inženýr Jaroslav Jan. Děkujeme vám všem, užijte si také dnešní odpoledne a díky i vám, že jste tady s námi. No a teď budou následovat dvě další oficiality a to je jako první česká státní hymna.